si špenát. Špenát. Král pětin je špenát. Ten zelenoučký špenát. Na talíř, když šéf kuchař dává nám. Stráví koláby mat, hurá, sláva, špenát mám. Zdroj vitamínu skýtá, to organismus vítá. Elixír mládí skrývá, ověří, kdo se dívá. S tělem tvým pak energie mává dál. On se zdrojem inspirace stává vám. Což takhle dát si špenát. Špenát. Král pětin je špenát. Ten zelenoučký špenát. Žen, ten je proti němu sláma. Vím to sám. Špenát baští sportsmen dítě dá. Druhá prosba. To jsem mohl vzít ten váleček, který jsem před chvílí rozbil. Ahoj, je tady Libor. No, je. Nebo takhle, nemáte na půjčení 3 brambory? Jo. Podívala by se prosím, Jo. děkuji. To je ale trapný. Nejsou brambory, no. Budu sedět? Je, super, děkuji moc, já je zítra vrátím. Dobrý. Děkuji, měj se, ahoj. Dobrý den. Dobrý den, bych vás tady rád česky přivítal chlebem a solí, jestli můžu nabídnout. Je to pepř, dobrý. Teda pepř. Tady jsem nám donesla. Děkuji, pojďte dál. Dobrý den. Taky bych vám rád nabídnul chleba a sůl. Tak, děkuji. Pořádně jsem najist. Já jsem vám přinesla dár tuzemské zboží do sandálu. Vidíte, zrovna budu potřebovat. Jestli taky Taky vás vítám. to je pro vás, prosím. Děkuju. Jak se mi hodí. Ty něco zaslechl. Jo, takové Děkuju. drobné potíže. Pojďte, dáme. Tak. Tak já nevím, ať vám chutná, ať se vám večer líbí a tak dále. Pardon. A ne do kříže. Tak. Je to dobrý, dá se to. Jo, dá, tak to je fajn. Dobrý, viď? Že málo víc. Jo, budeme říkat, co si myslíme, jo? Tak já začnu. Já si myslím, že jako předkrm bude, že udělá tradiční předkrm, bude to šunka s taková ta Jo, rolka z křena. Jo, přesně to. Nic mi nenapadlo. Jako polívku udělá knedlíčkovou polívku. Hlavní chod bude určitě svíčková s knedlíkem. A jako dezert bude štrůdlo. Já si myslím, že předkrm udělá nějaký salát, polívku udělá knedlíčkovou, hlavní jídlo bylo by dobré, kdyby udělal svíčkovou nebo vepřokredlo zelo. A jako dezert si myslím, že udělá taky štrůdlo. Tak já u předkrmu doufám, že nebude něco jako utopence, ale je to klidně možný. Polívka taky měla padla ta knedlíčková. Hlavní chod rozhodně něco s knedlíkem. A dezert kynutý bucht. Takže já teda předkrm
ani polívky nějaký český neznám, takže to bude nějak jedna. Ale doufám, že hlavní jídlo bude vepřekrdlo zelo. Doufám, že to tak bude. To na to mám teďka fakt hroznou chuť. Už teď taky. Tak jdem na to, jo? Ty vole. Úplně nenávidím tohle. Tak začni, to je to čte. Takže jako předkrm si dáme zlatovlásku. Doufám, že ne s vlasama. Zlatovláska, tak zlatovláska, tak to je princezna, ne? Tak to bude něco. To bude nějaká buchta, jako s krémem určitě. Jaká To buchta? bude nějaká pořádná buchta. Lehká buchta. Na plech. Buchta na plech. Jako polívku máme Honza Málem králem. A je tady u toho sekera, tak já myslím, že to byla nějaká sekerková, ale to byla nějaká česnečka, ne? Jak dělali v pohádce. Jo, nevím. Hlavní chod o hloupém Kubovi a princi Jakubovi. To neznám pohádku. Nejsem si jistá. Co tam bude jako víc druhů masa, nebo co tím chtěli vyjádřit. Kuba a Jakub tam. A jako dezert bude 12 měsíčků. Ježíš, jak ty červené. Jsou u toho jahody, takže si myslím, že to bude jakoby takový ty svatební malinký buchtičky. Takže 12 takových malých buchtiček. Buchta předkrmí. To bude jako, že to je něco. Jakože Maruška šla pro jahody. No to něco s jahodama to bude. No. To bude pěna nebo On jahodem. dělá nějakou pěnu, no určitě. Ale to není český. A proč ne? Jakože Ale zlatovláska. ovocný květ. To napadá. Zlatovláska. Knedlíky. Oh. Já fakt chci ty knedlíky. Jako dám si zlatovlásku Jakuba a knedlík. Myslím, že s tímto menu má Dan určitě šanci na výhru. Celý svý kráse. A jestli jste tak, asi jste pochopili, že jsem si říkal, jako, že český menu je takový docela jako už známý. A nevěděl jsem, čím bych aspoň trochu jako vás překvapil, tak jsem to vzal takhle jako pohádkově. A budou to jídla, které se objevovaly v pohádkách. Jo? Co si řekl, že... Moment. Jaký to je? Já myslím, že je dobrou Dobrou večer, celý večer. Jo, dobrou Taky na Hladný je Lučin. To je dobrý. Je to dobrý. Tak to jsem rád. Takže já bych vám teď nabídnul druhý chod a to je sekírková polívka z pohádky Honza Málem králem. Jestli si tam pamatujete tu scénu, jak Honza s tou nějakou ženštinou, ne, nic není na podmínce, nepamatuji. Tak tam dělají jakoby polívku a dělají z toho, co je doma, proto sekírková polívka a tu jsem vám tam ale nedávám. Vám ji teď naliju. Já si dám zďukneme ještě, ne? No to se máme dlouho, ne? Tak jo. Musíš rok. To už tak 13 let. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. My jsme tady takový podvodníci, vidíme, se máme znát ten rok. Ne, ta houba je, aha, ta polévka je hustá. Prosím. Prosím. To bych to jenom... Chceš ochutnat? Já doufám, že jsou okolo. Jestli ne, tak budou možná, nebo to budou děkujou. Takže já bych vám teď dal k dispozici zábavu. Akorát, že jste mi tak jako trochu vyfoukli vítr z plachet, protože pro vás mám připravenou zábavu, kdy budete hádat písničku a autora českého. Já vím.
To je... To je dcera týhle. Vnučka. Neteř. Neteř. Babička. Babička týhle. Byla Lucie Vondráčková s písničkou Kdy vzlétnu já. No to neznám. Já vzhlednu za chvíli. Já si to nesečtu. No ještě jedno ještě, bude. ještě jeden. Jo. A poslední byla Hana Zagorová. Je naprosto nezbytné. Je naprosto nezbytné. Tak sčítejte, děti. 10. No jasně. Jak? 10. 9. To je ta Maruška, no. Takže to byla špinavá. Takže. My jsme vás chtěli přivítat s Elou dneska, protože jsme se Fajná. rozhodli, že jsme takový jako stejný a všechno nám vadí stejně. Takže to jako zhodnotíme společně. Tak asi začneme u ty cesty, že? Jako vždycky. Eliška ráda začíná cestou. Tak začni. Tak šli jsme pěšky. To je asi jediný mínus, co se dá té cestě vytknout. Ale šli jsme s Bárou, což je naše kameramanka, tak jsme se s ní jako popovídali. Bylo to Jako docela jo, fajn. no. No, pak jsme přišli k Danovi, jako před dům, a prostě nic se nedělo. No, Každý bavlic. ne, Tak mluv. já to řeknu svoje a pak řekneš ty to své. Tak jo. Prostě jsme přišli a on stál v kuchyni a my jsme pak jako na něj mávali, jako pojď ven, a on prostě nešel a nechal nás tam stát, já nevím, tak 10 minut, možná jsme stáli. No, tak No. to to. Takže teď já, jo. Takže cesta, šli jsme pěšky. Taxík mě vyhožil u Doubravky a tam jsem očekávala, že Dan pro nás přijde. Ale nepřišel, tak jsme šli teda k němu domů. Jak už říkal Patrik, tak jsme jako čekali teda a čekali. Řekl, že nesmíme zvonit, že to je zakázaný přísně. Tak jsme teda čekali, pak jsme ho teda prozvonili, že už bychom chtěli jít dovnitř. Naštěstí nepršelo, má jediný štěstí, nebo musel přijít s deštníkem. A teď už slyším, že prší, tak asi doufám, že nevyprovodí s tím deštníkem. No a tak jsme ho prozvonili a on nám teda přišel otevřít, viď? Přišel. Přišel. Přivítal nás chlebem a solí, tak to udělal asi dobře, že to se v Česku asi dělá. To bylo fajn. Takové jako tradiční. Mhm. Jsme mysleli, že bude celé to menu jako takový No, tradiční. to jsme se zklamali, viď? No, já jsem se teda zklamali. Jako jídlem až Jídlo ne, tolik, ale tím jako co méně udělal. prostě, no. No a potom mi teda vadilo, my jsme teda přišli, čekali jsme ještě na jednoho hosta, Na Teresu. na Terezu. A jakoby do 7 dobrý, ale už po 7 jsem očekávala, že nám nalé nějaký pití a něco a nic nám nedalo teda. Viď? Nenadal nám nic, a vlastně fotil si tady, natáčel si videa na Snapchat, No, což mě trochu překvapilo, jo. že my jsme tady seděli, my jsme tady šmejdili. Jako super, no, dobrý, ale jako No radši možná mám... by se mohl o ty hosty starat trochu víc, než o No. svoje fotky na Snapchatu. No, přesně. Víte. Potom na nás zapomněl, měl pro nás přijít a nepřišel pro nás, tak jsme tady seděli. Ale jako nalil nám víno, takže Jo. měli jsme víno, což bylo super. Měli jsme polosuchý Máme tramín. ho vlastně pořád. Já už ho nemám. Polosladký. Bylo sladký tramín. Já už ho nemám. Ale byl fajn a je pořád fajn. A tak. A tak, no. No a předkrm? No tak před. Ne, nejdřív ještě bych zmínil to menu. On ho vlastně napsal ve stylu českých pohádek. Takže To se mi vlastně líbilo docela. já bych vám rád řekl, že jako předkrm jsem měl prostě zlatovlásku, no. Prostě si představte, že máte předkrm zlatovlásku. Co bys jako čekal, jsem říkala zlatý vlasy, viď? Jako, no já jsem představoval, to je jedno, ale, no dobře, prostě ve stylu českých pohádek. Pak jsme přišli teda dolů a on nám to Což jako bylo originální, jo, ty český pohádky. Ale pojď se odsaď. ale já třeba nemám rád, když mi někdo dá menu, ale nevím, co budu jíst. Ojej.
No nemám prostě, jako co. No hlavně jsme u něj minulý rok byli a dal nám to, včera jsem nám to dal. Dobře, ale to byla Italštině. byla to italská kuchyně, bylo to v italském jazyce. No právě tady to bylo v českém jazyce. No, to bylo úplně, ty jsi jedla nějakou satulásku? Jo, jedla, toho hada. To byl roláda s něčím. No, Dobře. takže předkrm. Předkrm nám udělal hada, teda nějakou roládu plněnou lučinou, salámem a vším. Byla dobrá. Vejcem. Vejcem. Já jsem tam měla teda hlavně to vejce. Protože jsem dostala hlavu. Dneška má totiž strašně ráda vejce. Ne, Tam dostala ještě jsem hlavu. A na chuť to bylo moc dobrý, ale nemyslím si, že to je typický český předkrm. No, tak s tím s tebou souhlasím. Taky si nemyslím, že je to úplně typický český předkrm. A jako, asi to nebylo špatný, bylo to dobrý, ale na mě to bylo docela slaný a nevím, jestli to bylo tou lučinou, jestli to ještě solil, protože na mě to bylo docela dost slaný, ale tak to je zase, jak říkám, prostě můj problém. Já mám s tou solí asi fakt problém. No, potom byla polívka, tak to jsem teda očekávala, že nám udělá knedlíčkovou polívku a udělal nám bramboračku. Ta bramboračka byla trošičku slanější, ale mě to nevadilo a byla taková, že to byla jenom prostě zahuštěná voda a v tom byly brambory. Třeba tam ještě mohl dát houby, nebo tam dát nějakou zeleninu, mohl to trochu obohatit. Ale jakoby nebyla špatná. No, přesně jak říkáš, mě tam chybělo něco víc než jen ty brambory. To byla fakt jenom hustá voda, taková obarvená, nevím čím, tou slaninou možná, nebo co tam bylo něco. Bylo to obarvený a na mě byla zase moc slaná. Já nevím, jestli jsem divnej nebo nejsem divnej, ale prostě na mě byla fakt moc slaná. A chybělo mi tam nějaká zelenina, třeba mrkev nebo něco víc, než to bylo prostě jen s bramborama. Jen zahušená byla z brambory. Ale jako... Ale byla dobrá. Špatná nebyla. No, potom jsme chvilku čekali. Asi 24 minut, ale možná 27, já už Pili jsme to víno a tak jsme čekali. Trochu jsme čekali v mlze, viď? Byla tam... Ježíš, on to úplně zakouřil celou jídelnu a... Jídelnu, co to máš na dohromady? Úplně prostě... Jsme ani neviděli na sebe, jsme si dělali vedle sebe 10 sekund. Ani jsme se neviděli. No a s tím hlavním jídlem to mě teda zklamal, protože udělal jakoby kousky kuřecího masa a s bramborákem. Což teda, on říká, že se bojí udělat knedlík, ale tak by ho zkusil udělat a jako bylo to dobrý, ale nebylo to pro mě české jídlo. Typicky český. No, já co mám v hlavním chodu, tak prostě ty bramboráky byly takový... No, chyběl tam česnek, něco tam chybělo, sůl, no. trochu možná. Byly takový prostě strašně brambor. To je jak Láďa Hruška, prostě bramboráky bez brambor, nebo tak jo. To byly Ty bramboráky byly moc bramborový. Byly takový prostě... Něco tomu chybělo, něco, no. No. A to maso... To maso bych trochu ještě víc přismahla a přivostřila. Jo, bylo jen takový... Mdlý. Ale to jako zase ne, ale bylo... Já když dělám maso, tak ho prostě mám takový... jako má takovou kůrku, nebo je prostě víc takový osmažený. osmažený. Tohle bylo takový spíš jako dušený. Já si myslím, že jako by spěchal, aby jsme nečekali. No, asi. A pak ještě já mám strašný problém s tím, když někdo servíruje jídlo, teď to bylo stejný a dá prostě okolo, dá rajčata, papriku, saláty a takový prostě úplně hnusy, co k tomu jako vůbec nemusí být. Nevím, prostě je to takový strašně divný, když prostě ke všemu chytí salát, okurku, papriku a takovýhle prostě oblohu. Já nevím, proč to všichni v Česku dělají, že prostě to tak dělají. No, tak já nevím. Prostě to dělají. Je to prostě strašně jako, je takový nepříjemný, no. A pak to tam zůstává a vypadá to, že strašně si vybírám, že nejím věci a tak. Ale no, ten hlavní chod mě celkem zklamal. Mě taky. Já jsem čekal něco jako svíčko. Jako všechno to jídlo, co Dan uvařil, tak bylo na chuť moc dobrý, jo. Chutnalo mi to. Ale když jakoby kouknu na to, že měl dělat českou kuchyni, tak
To nebylo tak No, typicky moc- český. No a potom jsme chvilku čekali na desert. Zrcla, jo, zábava ještě. Tak to dáme nakonec. Tak jo. Potom dezert, tak jsem mu zdrcla šlehačka. Měli jsme mít jahody se šlehačkou. To jsme teda podle názvu ani nevěděli, tak kdyby to nějak Co to bylo zakamuflovalo. za název vůbec? 12 měsíčků. 12 měsíců. Takže my jsme to ani nevěděli, ale on nám to řekl, takže jsem mu zdrcala šlehačka, tak to nevadí, tak tam dal tvaroh. Ale zase to byly jenom jahody s tvarohem. No, Ale byly dobrý. no dobře, tak. Ale zase to nebyl typický český dezert. To jo, jako, když se řekne dezert, tak čekám něco víc než jenom jahody s tvarohem. Sice to bylo dobrý, ale tak dobrý jsou i jahody samotný a taky bych je jako nedal. Ježiš, já jsem strašně zlej úplně, ale já to tak prostě cítím od srdce, já to musím říct. Prostě Ne, ale- já když jdu do restaurace, tak bych čekal, že dostanu něco víc než jenom jahody s tvarohem. To nebylo, jako dobrý to bylo, jo, ale strašně moc věcí je dobrých A nemusíš dělat nic. Ale Jenom se myslím koupíš si- a už jsou dobrý. myslím si, že mohl si dát větší snahu a větší práci s dezertem, než těm prostě, i kdyby to bylo s tou šlehačkou, tak to je prostě to samé, jako je to jenom, jsou to jenom jahody a jsou poletý šlehačkou. Jo. To je prostě No, ale nuda. Ježiš, ty to uvidíš, já se ti omlouvám, ale já tě mám rád, já tě fakt mám rád. no a ale potom, už to ukončí. To se s nimi se stříhá, že jo? No snad to jo, ne. No a potom byla zábava, tak to jsem vyhrála. Takže jsem, Ježišmarja. tak už jsem myslela, že když už víš, že vyhrávám každou soutěž, tak že mě koupí dámský ponožky jako výhru, ale koupil ponožky pro Patrika. Tak já už nevím, jako on asi si myslí, že já nikdy nevyhraju. Přesně, no, prostě, on mě má radši, no tak to uznej. No, koupil mu 40-43, že jo, to není vůbec moje To je velikost. moje, přesně moje, No. víte, jak se to říká, čím větší noha, tím větší. No a já bych vám řekl prostě, co byla zábava. No. To vám totiž Eliška zapomněla říct, ona strašně sebestředná hned jako to. Tak zábava byla, že jsme hádali písničky a interprety, které tu písničky zpívají. Za každou píseň byl jeden bod, za každého interpreta byl jeden bod a kdo měl nejvíc bodů, tak vyhrál. Ano, Eliška vyhrála, bohužel, možná bohu dík, pouze Já o myslím, že to jeden je- jediný bod. Jako vždycky s Patrikem, nebo to bylo Ano, my jsme prostě, to bych nevytahoval. Tak. No, co a- jsme ještě nezhodnotili? No, víno bylo dobré jako Víno, loni, to mě já se chutnalo. cítím pořád stejně dobře. Letos jsem mohla i pít, takže to bylo dobrý. No a takže asi body. Tak jo, jdeme dávat. Tak začneš. Takže já Danovi dávám za dnešní večer, protože mě to všechno na chuť chutnalo, ale některé jídla nebyly typicky český, tak mu dávám 9 bodů. 9. Jo, tak teď já. Počkej, já vím, kolik jsem mu dala, to je špatně a všechno. Tak vám No, dám tak já, když to srovnám se včerejším večerem, tak rozhodně jsem se dneska najedl, prostě mám, Jedla jsem to. dobře, no. Když to srovnám se včerejším večerem, tak dneska jsem se najedl víc než včera. Chutnalo mi asi taky víc než včera. Včera jsem Kristýně dal tolik bodů, takže nemůžu dát Danovi stejný počet bodů jako včera. Takže Danovi musím dát minimálně o jeden víc než včera. Což znamená, že mu dám asi... No na 10 bodů to nebylo, protože ty jahody a tak. Ale já mu dám 8 bodů. 8 bodů. Tím zase mluvčí. Patrik a... Eliška. To jsme ještě my jednou. My jsme vlastně si tady s Elou udělali celý večer seznam věcí, které máme vytknout Danovi. Takže čekání před domem, to jsme vytkli. Jo,
Jo, na to on bych se úplně on zapomněla. dělal vlastně předkrm z listového těsta a listové těsto nebylo domácí, Nebylo. bohužel bylo babické, což je vlastně Babičino, ne? babické. Možná babičino, nevím. Což je vlastně To se palec teda dolů. jako dolů. Prázdná, jo, nedolíval skleničky, stalo se to teda jednou, pak už jsem dolívala já. Patrik měl prázdnou skleničku. Já mám vždycky prázdnou sklenici. Právě teď mám prázdnou sklenici. Trochu tady bylo, to se pak uklidí. Nicméně dalším bodem, a ježiš, to studí. Talíř na talíři. Možná nám vlastně on nám servíroval takovou roládu a servíroval nám to v misce, v hlubokém talíři. A ten talíř byl na dalším hlubokém talíři a ten hluboký talíř na hlubokém talíři byl ještě na mělkém talíři, což byl vlastně talíř na 2 talířích. A když jste jedli tu roládu, tak ten talíř na tom talíři vlastně Prostě lítal. úplně strašně skákal. A Mohl to nechat na začátku jako ozdoba, potom to mohl odníst a odníst. ano, ježiš, to studí. Prodleva mezi polévkou a hlavním jídlem 30 minut, tak to už jsme říkali. Co to bedínky? Jo. Hudba skvělý, celý večer nás česká hudba hrála, ale nějaký hudby bychom si pustili klidně i na hlas a bohužel to víc jsme se sílit než. Přesně, no. A dalším bodem je pořádává něco na Facebook. On byl úplně jak závislák. Prostě bez Facebooku, ani A rán. furt prostě nikdo mi to nekomentuje, tak už mu to prostě nás okomentujte někdo. Nějaký jako feedback prostě potřebuje. Prostě mu to ale už okomentujte. další bod. Co jsme Prodleva- špatně? Prodleva mezi zábavou a dezertem. No tak to už jsme taky říkali, ne? A 10. bodem je tvaroh, do prdele tvaroh. No, tak to souvisí vlastně s tím dezertem, že vlastně i s bodem číslo 11 jako 31. Vlastně s bodem číslo 11 31% smetana. A kde je? Nebyla, prostě, ale to už jsme říkali tady. To už jsme všechno říkali, my jsme se jenom chtěli My jako jsme to projít, chtěli jo? zase jako zrekapitulovat, takže bychom měli znova ohodnotit. Ne, já si zase dělám srandu. Tak mějte se na... Moment, já vám ještě něco ukážu. To jsme jako my. Takhle. To jsme my. Vy nás nevidíte, ale to jsme... A? Už? To jsem usekla. I Ela a já, takhle s Elou. No, tak dobrý, tak jo. Tak jo, tak čau, čau, čau. Já bych se chtěl ještě vrátit. Já jsem včera jsem hodnotil Kristýnu, ale já jsem zapomněl na spoustu zásadních věcí. Dnes je 18. srpna 2015 a já bych rád se vrátil ke včerejšku. Já bych se taky ráda vrátila. Možná jsem včera nebyl dostatečně objektivní a tak bych se rád vrátil. Což už říkám asi po 14. ale to je jedno. Zapomněli jsme na spoustu věcí. Ano, já jsem byl tak... Já jsem si byl doma tak, normálně uvědomila dneska, na co jsem všechno zapomněla. já určitě zítra budu zase ještě hodnotit Dana, ale to mi promiňte. Ale prostě mě strašně zklamalo, že jsem si sednul ke stolu, chtěl jsem začít jíst a v jedličku jsem měl pravé ruky. Úplně, to bylo úplně zásadní Já jsem se zvon. úplně jsem se lekla. Přesně, přesně. Jo. Potom ještě Ještě něco. prostřední stůl. Prostřední stůl, nebyl prostřední stůl. Bylo To tam je jenom pravda. talíře a přípory. Ale zase možná, je to pravda, máš pravdu. Mohla si dát větší zále. Byla tam vlastně ta omáčka na tu, k tomu párku, nebo k tomu hlavnímu chodu, tam byla vlastně už úplně od začátku, což vlastně mi přišlo takový, že tam jako schla, nebo si tam dělat škraub a tak. Takže vlastně já bych znova hodnotil. Což nedělám se sám. Možná bych hostitelce doporučil, aby příště, To vylepšila. aby prostředí, prostřela no. hlavně víc lepší, jako ve lepším stylu prostřela stůl a Ten dala si stůl. pozor na ty příbory. Ten stůl byl jako loni vlastně. Nic se V nezměnilo. podstatě ano. No. Furt stejný. A ještě jsem něco chtěl, ještě mi něco Ještě jsme vadilo, si něco ale- říkali. Přemýšlím, to byl stůl. Jo, ještě mě trochu zklamalo, my se známe dlouho, já vím, že to je takový jako necitlivý, ale ona podávala jenom Coca-Colu a Sprite Ano. a mě tam trochu chyběla voda. A mě zase alkohol. A Já jsem
Já Mě jsem, taky. já jsem zrovna neřídila a zrovna jsem měla odvoz a zrovna jsem nemohla pít. To je pravda, já jsem byl ten odvoz, takže já jsem taky Já nemohl. si myslím, že v Americe nepijou jenom kolu a spray. Já myslím, že v Americe pijou vodu a myslím, že voda by neměla chybět na žádném stole, což je vlastně rada pro další soutěžící, protože na mém stole určitě chybět nebude, případy budou správně, Na mém teda poteďka tak ne. takže my se s vámi loučíme, zítra se na viděnou. Dneska máme úterý. Dneska vařil náš Daník. A takže tak jo, tak začneme po pořádku. Začneme předkrmem. Takže předkrm byla takový had to byl. Ne jako živej had, ne, to ne. To byl jakoby z housky. Ne, to bylo jako těsto a takhle jakoby. To byl had, to bylo vajíčko, šunka, tak. Ten had byl moc výborný, to bylo fakt dobrý, ten byl fakt skvělý, ten mi hrozně chutnal, to fakt dobrý předkrm. Taková rolátka hadová, fakt dobrý. Ty, a to bylo fakt dobrý. Nádhera to bylo, to fakt super. Moc mi to chutnalo. Hostitel nás přivítal velmi dobře. Na začátku nám dal ještě takový chlebík se solí. Já jsem nikdy nejedla asi chleb se solí. Jedli jste chleb se solí. Se solí. Já jsem jedla tak asi jako akorát jako rohlík s máslem nebo s ramou, ne, rama je hnusná. Ale něco taky, ale se solí. Jo, to bylo taky dobrý. Takový, nevím, dietní. Taky dobrý, taky dobrý. No, tak jo, tak nám dal nějaký rezlink, že ano, takže jaký to vínko bylo a tak. Já jsem myslela, že bude teda pivo, když je to česká kuchyně, já teda pivo nepiju. Ale to víno bylo asi lepší teda, no. Tak jako další chod byla polívka, byla bramboračka, jo. To bylo, jo, tam mi taky strašně chutnalo. To sněl taky dobrý. Taky dobrý, no. Pak jako další chod, já nevím, co byl hlavní chod. Hlavní chod byl, co byl hlavní chod? Jo, ty bramboráky. No já osobně bramboráky jako nejím. Jakože vůbec nejím. Ale tyhle nebyly vůbec masný. Byly bramborový, takže to bylo fakt dobrý. Jako tyhle bramboráky mi chutnaly. Tyhle jo, ale jako bramboráky nejím. Takže. Ale jo, tyhle mi chutnaly, takže dobrý. Potom k tomu bylo takový masíčko, taký osmatný, já nevím, bylo kuřecí masíčko se zeleninkou. Jo, ale chyběla mi k tomu taková ta nějaká omáčka, třeba tatarka by k tomu byla dobrá. Tatarka, kečup ne. A tatarka byla super, nějaká majolka, třeba domácí. Nějaká domácí tatařičinka. To bylo dobré. No a desert byly jahůdky. Já nevím, jestli byly zahrádky. Ne na zahradě jahůdky, ale nechutnaly, jako kdyby byly jakoby kupovaný. Chutnaly čerstvé. Byly dobrý jahůdky. Fakt říkám to samý, to nevadí. A dnešní večer byl super, dobrý. Bylo se tak jako jasný, že jo, proč by se nemělo pít. Tak jo, tak já jdu asi hodnotit. A myslím, co ti dám. Tyjo, ty se s tím pohla. Ty vole. To je dobrý. Tak já nevím, takže milý rok jsem ti dala něco na půl bodu. Tak já nevím. Já už ti dala půl bodu. Takže jeden bod ti nebudu dávat, že? Ne. Já nevím, co ti mám dát. Tak já ti dám asi tolik
Jo, a bylo to lepší, že takový to, jako včera, to bylo takový to, že jsi jedla jídlo a hned ti dala další jídlo. To ne, to takhle nemůže být, to musí být prostě snížší jídlo, pak musíš valit trávit a pak třeba po pár minutách, ne, 10 minutách třeba ti tam dá další. A tak, a to takhle měla, že jakoby, že to trvalo až ti jako strávilo, já jsem teda nemohla ani to, já jsem to nestěla, to jsem fakt nemohla. A to bylo dobrý. Jo, ještě zábava. Zábava! To byly ty písničky. To jo, jsem Pepa, já vůbec neznám český klasiky, já to nevím. Já už jsem proč? Nevím, já neposlouchám český písničky. Už to bude asi tím. No to je jedno, tak jsem stejně prohoupila. Poslední jsem byla, že jo, a Eliška vyhrála. Ponožky, já, taky bych potřebovala ponožky, už mi docházejí. Musím koupit nový, to. No. Tak jo, teda já tu hodnotím. Za dnešní večer ti dávám. Měl jste mohl rozmyslet? Ne, tak ti dávám úžasných 8 bodů. Taky. Takže předkrm to byl nějaký ten Jiříkův had. A to mi jako chutnalo, to bylo dobrý. Polévka, to byla ta, řekněme, bramboračka. Já teda bramboračku nejím, ale tahle byla bez hub, takže mi celkem chutnala. Měla ji dobře hustou, takže to je jako taky dobrý. Hlavní chod bramboráky, na mě to bylo moc mastný, ale to je asi možná spíš můj osobní problém. Možná ještě bych je mohla být trochu křupavější, nevím, jestli to byla jenom moje porce, ale já jsem měla takový nedosmažený. A k tomu bylo kuřecí, to bylo dobře ochucený. A potom dezert, ten se teda hostiteli moc nepovedl. On se nám přiznal, že to měly být jahody vlastně se smetanou, která se byla srazila, takže nám tam místo toho dal tvaroh. A jakože mi chutnalo, ale nebylo to zase tak náročné na přípravu. Kdyby nám o tom ani neřekli, že tam ten tvaroh neměl být, tak jsme to ani nepoznali. Ale že se nám přiznal, tak to trošku vadí. A jak už jsem řekla, nebylo to tak náročné na přípravu. Takže jo, já jsem se nevzala číslo. Takže dnešním hostiteli Danielu Tomáškovi dávám 7 bodů.